Vítku, hezký večer. Pan VK tam už je nebo není? Ano, ano, ahoj Pavle, ahoj No, Pavle. já zdravím, ahoj. Po dlouhé době se slyšíme. A ano, zase, ano. Že tady ty akademické půlhodinky, opravdu to je dřív, pozdějc. Doufám, že to dneska všechno stihneme. Vítek to má připravený, takže to půjde rychle. No a dozvíme se spoustu nových věcí, takže já vám přeji krásný poslech. Ano, děkuji, děkuji, super. No tak já vám to předám samozřejmě a je to na vás, pánové. Svědkyně natočila pravděpodobné sestřelení soukromého tryskáče Jevgenije Prigožina ruskou protivzdušnou obranou. K dispozici jsou už fotografie trosek Embraeru, které nesou něco jako stopy kuličkových ložisek z nápojové hlavice systému S-400 rozmístěného v Tverské oblasti. Na palubě zahynul Jevgenij Prigožin, Dmitrij Utkin a to pouhý den po sesazení Sergeje Surovikina z pozice velitele vzdušních sil, pod kterého spadá v Rusku právě i protivzdušná obrana. Takže to vypadá VK na obrovské mocenské přeskupování v Rusku a uklízení, protože Jevgenij Prigožin se angažoval třeba i v Nigeru více než bylo zdrávo a to možná byla ta poslední kapka v tom poháru. No, ono to má pokračování, velmi zásadní, ještě nepublikované pokračování, protože já mám připravený článek rozepsaný, který vyjde teď po našem pořadu po 22. hodině. Zásadní, naprosto zásadní, protože na oficiálních zdrojích, na oficiálním telegramovém kanálu skupiny PMC Wagner byly včera večer půl jedenácté, no před půlnocí, uvedeny zásadní a velice znepokojující informace z okruhu vyšetřování a z okruhu vlastně pozůstalých rodin. Dosud, podle informací tedy PMC Wagner, dosud na místě toho spadlého letadla, těch trosek, nebyly nalezeny letové černé skřínky. Zmizely. Nejsou k nalezení. A další záhada, která okolo toho letadla je, že letadlo bylo povinně vybaveno padáky. Obě dvě letadla, protože v ten inkriminovaný den toho 23. před dvěma dny letělo vlastně letadlo, letěla dvě letadla z Moskvy. Prigožin se vrátil z Afriky, vrátil se z Mali, nasedl na letadlo a do jednoho letadla nastoupilo celé vedení PMC Wagner. Prigožin, Utkin, všichni ostatní nalezli do jednoho letadla a do toho druhého tam letěli jako nižší lidé, nižší sorta lidí v rámci PMC. Sekretářky a technici a podobně letěli v druhém letadle. Tohleto letadlo, ve kterém tedy byl Prigožin s Utkinem, tak spadlo nad Tverskou oblastí. A tam je zásadní informace té ženy, té ruské ženy, která tam kleje jako dlaždič, teda velice sprostě. Já jsem to přeložil tedy naturálně, tak jak ona tam vlastně mluví. Ona žije v daném místě samozřejmě a nad tou Tverskou oblastí každý den vlastně lítají ukrajinské bezpilotní drony, bouchá to nahoře, že jo, vždycky se ozvou dva výbuchy, to jsou dvě vypuštěné protivzdušné rakety, tedy klasicky vždycky dvě se vystřelí, aby zasáhli cíl a ona tam nadává, kleje tam a myslela si, že to, co natáčí, to padající letadlo, že to je další jeden z těch ukrajinských dronů. A ona tam právě na tom záznamu říká, že dvakrát to bouchlo, potom exploze a teď padá. Dívejte se, dívejte se. To znamená, ona slyšela tři výbuchy. Dva výbuchy, jednu exploze a potom padající letadlo bez křídla. Co to znamená? No, to znamená jenom jednu jedinou věc. Nejednalo se o výbušninu na palubě letadla. Pokud by se jednalo o výbušninu, výbuch by byl jenom jeden, jediný. Nejednalo by se o tři výbuchy. Naprosto jasné. Co to znamená? Letadlo Jevgenije Prigožina muselo být sestřeleno baterií protivzdušné obrany S-400. Nelze to oddiskutovat. Pokud vám dokoliv bude ruská média, která lžou jako zmalovaná už dva dny, nesmysly, já to popisuju v tom novém článku, to se počkejte,
To je něco neuvěřitelného, co vyrábí propaganda ruská. To je na zvracení, to se snad nedá ani komentovat. Včera vylezli z první informací, že prý se jednalo o výbušninu umístěnou v podvozku Prigožinova stroje a ta výbušnina byla tak silná, že rozmlátila celý podvozek a utrhla křídlo. Tahle verze aspoň dávala smysl, dávala tak nějak plus minus autobus nějaký smysl. Dneska už je na ruských médiích jiná verze. Výbušnina nebyla v podvozku, ale byla prý v ledničce v zadní části letadla, v ocasní části. Že by tam byla lednička, normálně na chlazení chlastu, že jo. Tahle ta lednička prý explodovala, protože nedávno byla v opravě. Přestala chladit, takže ji před časem poslali do opravy. Je to zahraniční výrobek, jsou na tom sankcionované součástky, takže nějak se to obcházelo a byla opravená. No a ti, kdo to dostali do ruky, tak tam namontovali bombu. Ta lednička byla namontovaná zpátky do letadla a explodovala teda v zadní části, jenže tím se nevysvětluje, jak je možné, že se utrhlo křídlo, když lednička vybuchla v ocasní části. To je zase další nesmysl. To je zase další varianta, další verze, která nevysvětluje, co se stalo. A samozřejmě to nevysvětluje to, proč svědkyně, která to natočila, slyšela celkem tři expoze a ne jenom jednu. To znamená, tohle to je klasické, typické mlžení. No a v rámci toho PMC Wagner na svém telegramovém kanálu tedy uvedou, že do včerejšího večera nebyly nalezeny černé skřínky letadla, ty jsou tam dvě samozřejmě, jedna skřínka obsahuje letové záznamy a druhá skřínka obsahuje audio nahrávku z kabiny, z kokpitu a tedy rozhovor. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud tři videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte dvě tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.